Mladé dívky nebo jejich maminky se mě často ptají, ve kterém věku by se měly začít zajímat o svůj žilní systém. Odpověď je jednoduchá. Jelikož v současné době velká část ženské populace užívá hormonální antikoncepci nebo terapii, je první vyšetření na místě ještě před zahájením užívání. To znamená, u velké části dívek již ve věku kolem 15 let, ve výjimečných případech i dříve. Užívání hormonální antikoncepce nebo terapie může zvýšit riziko zánětu žil, takže by měly užívat pouze slečny nebo dámy, kde není další rizikový faktor. Ve chvíli, kdy už se na dolních končetinách objevují metličky, nebo se tam klenou křečové žíly, nebo se dostaví potíže ve smyslu otoků, křečí a podobně, již může být pozdě. Stop.